Těžký 12-kolový zápas při gala večeru v rakouském Štejru ukončil 29-letý Václav Polák už v 9. kole KO, když poslal k zemi zkušeného Rakušana Harise Kauseviče. Výhrou získal pás pro profesionálního mistra světa v polotěžké váze asociace GBO. Nejde to ani popsat to, co jsem vlastně vybojoval. Vlastně strašný nával emocí do mě, je to fakt velký a nejde to vůbec popsat. Titul je pro teplického boxera cený i proto, že se boxem výhradně neživí. Je zaměstnán v zásahové jednotce České policie a teplickým fotbalistům dělá kondičního trenéra. Každý jeho trénink je výživný. V tom si myslím, že je to pro nás dobrý, že nám všechno může předvíst na 100%. Je to spíš pro nás jako velká motivace pod ním trénovat. Lukáš Konečný, který je manažerem a trenérem, teď očekává, kdo jeho svěřence vyzve k obhajobě mistrovského titulu.